pro první kolo. Můžeš to propojit s tím. To vybíjí baterku. Pojď. Nasekej ho, pěkně Domez, pojď. To je ono. Ruce nahoře, tak, švih. Pěkně, to je ono. Zaklepej mu tu bramboračku v hlavě. Koncentraci zpátky, ale jo. Ruce nahoře, jo. Pohyb po ringu. Dej mu na ten nos. Máš obráceně. Tak, to je ono. Pěkně, to je ono. Srovnej pohyb, do strany. Ruce nahoru, za nohu. Ruce nahoře. Tak. Dnes mu za přední nohu, jo? Dnes mu na zadní. Tak. Nekoukej na to, kam půjdeš. Pojď hezky, ruce nahoře. Srovnej a hned, tak. A srovnej Pojď, se. oplácej mu, dej mu tvrdou. Pojď do strany, ruce nahoře. Pohyb. Tak. A netrč se bokem, pozor na to, neotáčej stolíka bokem. A hnedka backflip, se budeš točit. Ale pojď tam trošku ránu. Tak, neděj to mermo mocí, ano? Počkej se na to přijde. Vyčkej si na to. Pohyb. Vycukáme ruce nahoru. Vycukni ho. A teď, prdělo. Tak hned, hop. Na tu zadní nohu. Pomalý, rychlejš. A tu zadní nohu doma. Připrav si ho něčím a hnedka tam nasypej, tak. Kryj si tu bradu, Dominiku. Prys provazuj. Pěkně. Sekej ho tam, dělej. Zadní nohu. Přední nohu. 30. Zadní. Nekoukej, co budeš dělat. 15. Pojď. Pojď, zadní ruka. Pojď, Dominik, 10. Pozor na to, ruce nahoře. Pojď do zadní. Stojíš. 5. Pojď do něj. Nevadí, A máme pěkný, tady pěkný, konec vole. prvního kola. To je ono. Docela svižné tempo. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Zastavil jsi se a zbytečně čekáš. Musíš tam víc pracovat. A když ti řeknu zadní, kam vystřel. Jo? A ten low kick mu tam švihej, nepokládej mu to, máš tvrdý nohy, vole, tak mu ji tam mrdni, vole. Nezaň se tlačit, dej to švihově. Na tu zadní nohu musí loukit. Přední ruku. Na tu škulhá, vole, na tu nohu. Máme na zadní nohu, na jeho zadní nohu. On stojí, jasný, ty nemůžou. No. Tak, A ty můžeš, vole. jdeme do druhého kola. Do nohy, tak na ní nekoukej. Jo, koukáš strašně na ty nohy, to je vidět potom. Ale pěkný to je, brát. Kouči jsou ring volný pro druhé kolo. Jedem. Švihem, ne tlakem, švihem. Dynamika. Nesnaž se to urvat za každou cenu. Pro mě v klinči, jak je na to? Jdeme na to. Ruce nahoře. Nekoukej na ty nohy. Připrav si to. Tak. Pěkně na bomby ho, furt mu trefuješ ten nos. Před ringu za nohu, tak. Tak. Pohyb, ruce nahoře. Tak, pohyb, tak. Zkrať ho. Pěkně, to je ono. Ruce nahoře. Pohyb, za nohu vždycky, pozor na to. Pohyb, pohyb, za nohou. Tak, srovnej. Pojď, může. Už je zkus. Pojď, jdeme. Ale švih. Švihové Dominiku. Tak, jenom povoluje, připrav si to a potom musíš dát dlouhejko. Zadní noha pracuje, zadní. Pěkně, dělej! Dominiku, pracuj, zadní. Teď si ho nahulil, musíš pokračovat, když ho nahulíš, ve. To potom já, vole. Já ho nahulím, vole, ale jdu se sám, vole. Jeden. Už nemůže Dominiku, tak mu dej. Ruce nahoře. Ruce nahoře, Dominiku. A pojď kolena. Tak a hned. To je ono. Pojď, to ruce nahoře a jdeme. Pojď, pracuj. Ruka noha.
Jdeme! Nekoukej na ty nohy, vole, když jdeš kopat. Přijďte nahoře a pak jeďte těma nohama, dělej, jo? 30! Ruce, pojď ruce, Dominiku. Pojď ruce. A zadní noha! Pojď se nahoře, jdeme, pojď! Nestůj! Pracuj! Využij toho, že máš druhý guard. Nahoru! Dělej! Pojď! Hned, pojď, jdeme! Pojď! Ještě, pojď! Pojď dopředu! Dělej! Dělej, jdeme! Naznač mu ruku a Pěkný, brácho. Nekoukej furt na ty Máme nohy, tady brácho. konec druhého kola. A já poprosím, aby se připravil do červeného rohu Antonín Dušek Švihem, netlakem. a do modrého rohu Ruda Milan. Máknout, jdeme třetí kolo, takže já musím někam máknout, jasný? Tam všechno silou, ale rychlo, vy tam jenom rychlo. Nemůže, Dominiku, a ty ho nahulíš a ustupuješ. Ty jsi ho kolikrát nahulil. Jdeme, můžeš. Tady do píči to. Tak mu tam dej Tak to tam loket. dáš, jasný. Jak si to budeš vyčítat do píči, chápeš? Tak, Šlapeme, jasný. Kolikrát už si ho nahulil, vole, tak pokračuj, jenom ho tam líbí dočíš. se mi, jak Jirka Žák ve svém rohu je naprosto klidnej. Kouči jsou Pěkný ten brácho. rychlý pro třetí kolo. Pojď, Dominiku, pojď! Takže jdeme na to. Tak jdeme, pojď! Pojď! Pěkně, dělej! A jedem, šlapej! Tak! A Pěkně, dělej, pojď mu na tu bradu! Ruce nahoru dovez a zkrať ho zase, pojď! ruka noha, jdeme, pojď! Jdeme! Švihové! Jdem! Připrav si to! Připrav, zadní! Nestůj, jdeme! Pojď! Pojď mu na tu hlavu! Pasová, pojď! Tlak, jdeme! Jdeme, tlak, jdeme! Nekoukej tam! To je ono! Pojď mu údery na hlavu! Zadní noha! Pojď! To je ono, pěkně! Pojď! Pojď mu údery na hlavu! Ruce na hlavu! Pojď! Jdeme, jedeme, pojď! Jdeme, homo! Prodlužuj ty ruce! Dopředu, jdeme, tlak, dělej! To je ono! Kurva! Ruka, noha, pracuj! Dělej! Dopředu, jdeme! Pěkně a dělej! Netutoč! Netutoč! Dopředu, dělej! 30, jedem! Dělej, Dominíku! Dělej! A jdeme, pojď! Strni ho! Pojď! A ne, dopředu, jdeme, tlak! Závěr 15! Dominiku, jenom 15 vteřin! Koleno! Hned, Dělej, dej mu na ty žebra! A hnedka! a ne, dobře! Dělej závěr! Pěkný. A máme tady konec zápasu. To je král. Pojď!